Van dokázali srovnat na 1-1 a BLG poprvé v rámci série budou mít volbu strany. Dvě hry, dva podobný game timey, 27 minut, pár vteřin k tomu. Opravdu oba týmy zatím dokáží tu vysnoubolenou výhodu proměnit v úspěch. Ivan možná byli trošku rychlejší v rámci toho, kdy ta hra vybouchla, přerotovali na 6 void grabs, s ním velmi dobře dokázali pracovat a díky vlastně celému tomu topside setupu, kdy se jim ten dive nakonec vydařil, tak se hrou utekli a ono na téhle úrovni se podobné hry hodně blbě comebackují a BLG poprvé na blue. Jo, ale v tomto ohledu máme dva proti sobě ve finále vlastně typologicky podobné týmy. Jak Ivan, tak BLG. Mají rádi agresivní kompozice, jak T1, tak BLG, rádi pikují early game snowballující hrdiny a jak T1, tak BLG, tak velice rádi fightěj a projevilo se v těch obou hrách, kde jako, sice to bylo 27 minut jako jenom v volovkách, ale to byla akce za akcí a tomu budou odpovídat i ty drafty, případně úpravy, jak si říkal, BLG tentokrát na blue side, na posílají do banu Ešku i Skarnera. Dobrá, čekal jsem, že zabanuješ Kalistu, ale ono, Kalista, Renata je dvojce, kterou hraje i Elk a An. Mm-hmm. Velmi dobře. Potom bys mohl odpovídat třeba něčím jako je Poppy pro T1, kdyby přišla Kalista first pick. Já by klidně opravdu přijít mohla v rámci těch OP picků. Máme toho pryč docela dost a myslím, že to bude Kalista. Jo, Nkoban. To je klidně k té Kalistě, taky flex pick pro oba týmy. A to je Kalista pro LK. Jax zůstal open tentokrát. Mohrem. Jo, takhle, on je tam Jax. Jo, takže nevím, jestli to je úplně Kalista first pick. Teď se budeš muset rozhodnout mezi Kalistou a Jaxem. A nevej se to Kalista. Takže je to Kalista pro BLG, já si myslím, že T1, jasná odpověď, by měl být ten Jax, který je super, je extrémně silný, samozřejmě máš do nějaký ty odpovědi a tak dále. Pardon, no. Ten má Nára třeba. Ano, přesně tak. Tam pořád i ten Rumble. No, tohle rozhodování bylo... No, bylo až překvapivě dlouhý. Jednoduchý. Kradeš i tu Renátu. Tohle se mi od T1 líbí. Myslím si, že T1 tady s touhle rotací budou více než spokojeni. Co se nám to tady vaří? Počkej. Kalista support? Kalista top lane? Něco takovýho? Ne. No, to bude... něco normálního. To neboj, přijde Rumble. Já už začínal doufat, že tady dostanu něco takového, ale... extra divokýho, možná nějaká ta sranda. A je tam pořád Silas, který ho teď Knight klidně pro sebe může uzmout. Máš tam tu hostile takeover? A Silas hodně velká priorita na něj. Padá v této sérii. To klidně mohlo být. Byl hodně brzký Blitzcrank. A taky to Blitzcrank bude první. OK. Těch levels. Může být. Je to jedna z těch odpovědí do Renaty, T1 teď může tu možnost odpovídat. Pokud by se bál, fakt jako, myslím, že Faker prostě tak jako jenom jako, no nic tak pohoda, trošku si zívnu. Nic, co bych neočekával. Každopádně teď T1 můžou odpovědět nějakým zajímavým marksmanem. Přemýšlím, co tam všechno může být. Třeba, nebo ten mě napadal. Který ho vemeš, jo, bezpečně. Jo, okej, Silas má velkou prioritu v rámci série. Přemýšlím, že tím marksmanem. Jako... líbí se mi zatím, co mají T1 mnohem víc. Je ty odpovědi jsou v tomhle lepší. Co ten marksman, ale? Dobrá selekce banu. Já furt mám velký otazník v hlavě, co tady vezmou ty lance AR carryčku. Jako Sivir? To ne, to prostě musí být Ezreal, který by měl mimochodem od BLG přijít do banu. Jo, Ezreal dáš pryč, pak ta Sivir by klidně mohla být pickem, který se nabízí. Já se bojím toho Silasa a Jaxa, který od T1 už... no jasně. Takhle mají. To by naopak možná mělo zjistit nějakou tu výhodu, třeba Ezreal, nějaký výkset a dekeríčko. Právě. Ezreal bude pryč. Se fakt hodně divil, kdyby prošel. Bylo docela int. Rany. Okej, okay, Sejuani ban. Na ní jsem úplně zapomněl, že může být ale dobře párovaná, jak se Silasem, tak s Jaxem. Bylo by to ale hodně mílý kompozice od T1. Jo. Ale i tak, decent. Pan Wukong. Na Nilu třeba. Nebo Sameru pro Gumbe už. Jo. Oh, okej, počkej. To nevím, jak by vypadalo. Draven, ban, respektuješ takhle ten pick. No a vypadá to, že Gumbe už dostane opravdu poslední možný slovo k volbě. Vyhover od T1. Dost solidní champion. Na lock-in na Kalisty, to je super. Tím, že Kalista k sobě nemá Renatu na to, aby právě Renata pokryla Kalistu před tím Y-engagem, tak to může být problematický, ale rotace, hodně rychlá, Kindred Galio od BLG. Jo. Tak jo,
Aha. OK. Já tak nějak přemýšlím. PLG teda do toho hodně šuplí po hlavě. Ale moc se mi to nelíbí. Myslím, že tý vám budou více než spokojení. Je tam hromada defenzívy, je tam hromada možností, jak engageovat. A Ahn tady bude mít extrémně klíčovou roli. Jo. To je klasický blitz. Ale myslím si, že tý vám jako jsou extra spokojení s touhle hrou. Nebo s tímhle draftem. Měli by být. To je asi to jediné, co se k tomu dá dodat. Disengage jejich strany je rady. Měli by mít i silný linky, přes který hrát. A hlavně, když se důležitý, Honzo, T1 jsou na recaj, takže Big Blue Mayoshi neměl tentokrát umřít úplně na stejném místě v džungli. No, anebo... anebo... Sakra, počkej, jakože by se vydal na výpravu k Blue Size Red Buffu. No třeba to teďka udělají T1, že jo? A BLG to tam potočí a zabiju. Snad ne. To by byla hodně zajímavá situace. Snad ne, ale uvidíme, jestli Ahn bude rybařit takhle za začátku. No, každopádně BLG s dalším extrémním snowballem. Jakmile se jim pokazí jedna situace, tak za mě to T1 mají v kapse. A tohle je znovu hodně crazy draft ze strany čínské jedničky. Jsem zvědavý, co nám teda dokážou předvíst. Ale já tomu osobně moc nevěřím. A moje predikce 3-1 na T1 je v mé duši teď na tom trošku líp. To naprosto respektuju a dokážu se s tím stotožit. Moje predikce 3-0 už padla, takže to nemůže být akčionak. Ta 3-1, proto je pro T1, je stále živá. To samé pro všechny fanoušky LCK 4. seedu. Pojďme do hry, tady není moc co zdržovat. Hail of Blades Kalista, takže bychom tady možná teoreticky mohli od Elka naopak jako od Gumayoshiho dostat tu Lethality verzi Kalisty, která by byla taky dost zajímavá. Do papírových cílů, který jsou na straně T1, to může být rozhodně dobrý. Už teď ale hele, první zlepšení od T1, Gumayoshi zatím neumřel. Nebo? Ne, dobrý. Zatím ne, no. Není to ani u těch Raptorů, jako přesně, že tam stojí. Takže by T1 zkoušeli znova lane swapnout? To by mohlo být, když nad tím tak přemýšlím. Jax není vůbec špatný hrdina do lane swapu, když si můžeš podržet Counter-Strike a na ten moment bys neměl nikdy dostávat vedevováno čistě. Měl by se aspoň tradit. Jo, ale BLG swapují. A taky. T1 ne. Mm-hmm. Takže hrajeme ty mind games. Myslím si, že T1 dokonce i viděl to, že BLG chtějí swapovat. Proto to možný. Počkali. Každopádně Blaze je hodně dobrý hrdina do lane swapu. Je to jeden z těch dobrých způsobů, jak můžeš punishovat například takového Jaxe. A k tomu. Zeus nebude mít vůbec lehkou hru. Tentokrát to není ale takový ten swap, kdyby Ahn byl na midu a to plně dostala na topu. Ben šel normálně prostě lenit. Takže je to tato varianta. Lane swapu. Dívám to už teď mají kolnutý Zeus. Má dává jasný call. Chlapi, já tady to plně hrát nebudu. Jdu běhat po mapě a potom až třeba defovat jenom tu retu před a pláty. Problém je, že T1 jsou jeden za mě, no, ne jeden, jsou nejlepším týmem v rámci lane swapu na celém světě. Opravdu jsou schopní se kolem toho orientovat hodně dobře. A ten lane swap tedy není matchnutej za mě. Tohle bude hrozně dobrý pro T1. Mm-hmm. Jsou schopní to většinou obrátit i ve svůj prospěch. To je ta výhoda makra, který T1 mají opravdu neskutečně dobrý. A za mě, pokud tady BLG budou hrát ten swap, tak to dobrý nebude. Jo. No tak jako hlavně, víš proč to je pro T1 taky tak dobrý, protože mají prostě Godfathera makra v League of Legends. Sorry, ale v podstatě většina makro taktik, který vůbec na světě máme, pochází od Fakera, pochází to z jeho dob, kdy začínal League of Legends 2013-2014. To už je 10 let. My 10 let sledujeme úplně stejného hráče na World Stage. A pokaždý, nebo dost často, i mění to, jakým způsobem on hraje. Vzpomeň si na úplný počátky, kdy Faker byl považovaný za absolutního makroboha, 1v9 mašinu a tak dále. Teď už zastává spíše roli spíš takového supportivního midlanera. Ale všechny tyhle ty způsoby, jak Faker přetvořil svůj playstyle, to je něco, co udává kvalitu takovýhleho hráče. No a BLG nestíhají, T1 teď předotujou botlinku do topu. Mm-hmm. Nebo tohle aspoň, nebo ne? No, nevím, jak budeš hrát hluboko ty Mind Games. Elk se za chvíli objeví na téhle vizi a pak uvidíme tu rotaci, která už směřuje do topside. Unlucky pro Žuna, tu Marku nebude mít takhle na své straně. OK, máš ten stuff linky, který by měl vyhovovat BLG.
To je hodně. Fajn pro ně. Ale ještě nepadl kill. Ale za mě pořád v pohodě pro T1. Jo, je to hratelný, drží se nějaký ten čas. Na goldy, to je to důležité. A TP advantage bude pro Zeus up. Jo, Ben musí portit. Takže spálený, takhle teleport. O, oh, ten rocket grab na Keryu. Stálo to, heal. Má supporta, T1. Má dokázal ještě poslat nějaký ten damage zpátky, takže ten trade nedopadl až tak špatně pro T1, ale chybějící summoner může být problematický, toho by BLG měli chtít využít. Nějaký chunk to teda bude. Minuta 45 do Voidgraf, 40 pak do Draka. Junci běží pro svoji marku, ale Oner je rychlejší. Uvidíme, co s tímhle udělá Knight, tohle Jun úplně nestíhá. Dokonce flashuje hodně agresivně. Tohle za mě bylo do... Počkej, guys! First blood pro BLG! Tři flashe, ale! Pro tohle investovaný za cenu Onerovýho, tohle ti může chybět do toho dalšího skirmiše. Mm-hmm. A Ben ty prachy nejspíš nebude schopný utratit. Možná tam najdeš ten jeden reset, ale jenom možná. Tohle teda bylo hodně agresivní. Otázka, jestli se to vyplatí, jestli se to prostě pro BLG proplatí. Grab za minutu. Samozřejmě tam samozřejmě chybět budou. Otázka, jestli tam budeš dostatečně silnější. Potřeboval bys tam minimálně swapnout botlinku, mít tam tu Kalistu s Blitzem, který právě takhle v early game chtějí hodně skirmishovat, hodně fightit. T1 naopak jsou budou spokojený, pokud Kalistu s Blitzem udržíš na botu. Klidně jako solo Gomajuše a jak ti tam jenom zrotuje. Jo, on tam že měl Marku na Onera, OK, tak to chápu. Jo, OK, tak v tom případě tak jo, na Marku? V tom případě to dává asi... Jo, takhle, dobře, to už je trošku něco jiného. V tom případě ty dva flashe, nebo tři flashe byly dobrý. No, pořád nevím, jestli to stojí za tři flashe, ale ta Marka jo, může to by k tomu dává trošku jako důvod navíc. Ale já si myslím, že může to stát, protože tam okay. Ten combat power může být dobrý. A reálně, já přemýšlím, jestli ve fightu jsou schopní BLG až tak dobře využít třeba ty flashe, protože nehraješ do zas tak moc mobilních čempionů, na kterých bys si musel naflashovávat. Většina T1 je hodně close range, takže ty veškerý děše, který máš, by měly stačit. Faker teď v problémech, naflashování od Ana. Midlaner T1 je mrtvej a to dobrou první tři grabové pro BLG, když počkej. Dva, budou to dva. Oner tam jednoho dokáže spráskat ještě před celou tou BLG rotací. Stejně dva Faker plus skill získané. Je to další marka pro Juna. Takhle tedy druhá, což je velký, což je dost fajn. Tak Kindred se nám takhle může tady začít projevovat a BLG nějakou early game výhodu teda mají. A bavili jsme se o tom, jak dobrý tyhle týmy ve snowballování bývají. Je to tisícovka, ale s kvalitou zrovna BLG se ta tisícovka hodně rychle může zdvojnásobit až strojnásobit. 2000-3000 goldu advantage. Je to scénář, který si T1 musí ohlídat. Ještě jednou, z toho na to bydu Faker fakt neviděl. On ti když zjistil, že tam je An, tak už bylo moc pozdě. Flash nedokážeš úplně jen tak obehrát ještě, když tam máš ten zvedák. Takže kill takhle putuje pro BLG. Co T1? Že to nemá elk. Ale... Bylo by to lepší určitě, ale furt je to zářez, furt je to dobrý kill. Jo, a hlavně máš tu rotaci, že jo? Ano. Grabům. A tu Marku, která tady asi bude stěžení. Level 6 pro Kindred získán. Co ten drak teď? Jelčí jsou to dřív. Tohle, že může hrát, Knight má tlak na Zeusa. Právě proto. Proto T1 chtít fightit? Ben nemá teleport, ale někdo z T1 bude muset catchovat top lane, jinak tam ztrácíš. Jun je spatřený, ale může to hrát poměrně bezpečně a tohle teda vypadá, že T1 budou muset ve finále pustit. Teleport od Zeusa do top lane. Tohle tedy znamená, že opouštíš i prvního draka. BLG už si nějakou malou výhodu přece jenom ukusují. Jo, začínají. Vyšla ten soul, ten snowball. Cloudry takhle pohutá, to je pro něco an. Ten rocket grab, ne, nebude to tady. Úplně zkoušet. Ivan jenom se budu teď pokoušet nějak minimalizovat ty ztráty. Třeba by sebrat třeba nějakou věž, nějaký pláty, to by jim dost pomohlo. Faker možná proto na botu. Najdál za rohem, takže Faker si nabídne taky maximálně jeden ten play. Furt je to ale třeba 125 goldů navíc, takže cený zlaťáky pro T1, který prostě teď potřebují začít co nejvíc takovýma malejma sebejistýma krokama minimalizovat ty goldy, který mají BLG navíc. Láska je kde? Ještě nemáš úplně nějaký způsob, jak někoho zabíjet. Možná T1 čekají na to, až se
ti to hra přesune do takové té fáze, kdy můžeš hrát hodně dobře sidelinky. Využívat sebe svého Jaxe a potom případně Fakerova Sylase. Minuta 50. Už se můžeme pomalu pokukovat po celé té rotaci do horní strany mapy, protože ten setup přichází kolikrát mnohem dříve. BLG, pokud neměli úplně jednoduchý přístup k těm prvním objektivům, mohlo to být třeba, že ještě nemáš ty ultimátky, jako je Fate's Call, jako je Heroes Entrance, jako je Lem's Respite. Tyhle učka už ale tuhle chvíli máš. Proti vám bude docela těžký, samozřejmě fightit, máš hodně těch mílí šampionů, nemáš úplně největší range a nabíhat do Kindred. Nabíhat do toho, co mají BLG, je nepříjemný a ta hra je pro BLG v pohodě. T1 chtěli hrát ten Lindswap trošku díl. Zaje na tom fajn. Lista nám zatím tolik se hrou neutíká. Flashe jsou zpátky ready, až na ten Anulf, ale vzhledem k tomu, že ten má tu Fate's Cold, případně svůj Hex Flash, tak ho to tolik trápit nemusí. 50 vteřin do grabu. Z času. Ještě první proto. Nákupy ještě nemáme. Mm-hmm. Teoreticky by to mohl být Jun, který jestli dofarmí to Psy, zamíří do báze, mohl by mít Kraken, nejsem si jistý, kolik u sebe bude mít peněz. Prostě tam takhle Power Spike by měl být dobrý, bo měl by ještě zesílit BLG, kteří už teď jsou na tom dost dobře. Možná teda bez prvních Power Spikeů celkově. Obecně. Teoreticky ještě Bane, jestli tady... BLG je budou mít ale dřív, což bude problém. Hraješ Lethality Kalistu, tam má ten first itemový Power Spike o hodně brzo. Stavíš levný letality itemy. To samý i Bane teďko na tom není dobře. Dokonce i teleport od Knighta do topu. Knight má hlou Radiance. Equalizer. Ten dive úplně neproběhne, ale Chunk... Nebo když jo? Počkej, že aha, tady tak je taky. Jo, tak jo, je tady připravená i ta Kindred Zeus. Nemá kam mít. Tohle bude poměrně jednoduchý odkyt. Ten se ale pokusí udělat i T1 dobrý flash od Elka. Nakonec vykoupí celou botlinku. LG můžou dál veselé pushovat. Ivan to zkouší rád. Unflash ne, Oner musí odpovídat se svým. Tady je ta Heroes Entrance, dokonce i teleport od Bina. Gumayushi má pozici, kdyby mohl teoreticky dávat damage. Bin je na chvíli naražený, Kerry a bude ve velkých problémech. Kerry nemá kam. Faker utíká na špatnou stranu mapy, tohle mu úplně nepatří. Kerry bude následovat a BLG mají pozici na 5-1 v rámci grabíku. Jo, tentokrát se to znovu. Tohle nejspíš Faker nestihne. Neměl by, i když? Ne. Nestíhá. Tady je Faker. Teď co ty mind games proti Knightovi? Knight nemá vizi. Ono uvidí. A no. Nebo ne? Až teď. Už ho vidí. Faker má ale execute tuhle chvíli na hlavě. Faker má execute. A kupuje hrozně moc času. Jo, je v pohodě, hlavně jo, s mind games. Ale jo. Yeah. Tady Faker zůstal navíc. Kill takhle padne pro Knighta. Takže k tomu je Jun, byl na grabech, takže všech pět, mezi tím, co jako Faker se tančil se zbytkem jeho týmu, zajistil pro BLG. Tím pádem no, push. No tohle je huge. Teď bude na straně byli, BLG. Byli. Velbrovský. Byli by měli mít velbrovskou sílu pushovat. Týma tím pádem začnou zase lehce skrtrácet. No a scénář, jako z první mapy. Zajímavá hra. Na touto goldy všichni hráči BLG vedou nad svými oponenty. Knight je nejbohatší. Hráčem na Galeovi Litr nám taky svítí pro Pina na topu. No. Kindred nám pomalu taky sílí. Tu musíme vzít v potaz. Skal potom pro Elka taky může potom jak plus explodovat a budou to další prachy. Jo, prachy. Když jsme se bavili o tisícovce navíc pro BLG. Co teď pro BLG? Tisícovka se proměnila, no. A BLG s tím pracují suprově. Jdu na topu. To je bez follow-upu, ale Kerry ho spatří. By si to měli. Týma být schopný pohlídat. Myslím, že nezní na tom, ale že BLG budou hrát agresivně do T1 top džungle. Hlavně tady by měla být teď Marka v enemy topside někde, protože ta na botu byla eliminována, nevím kde. Je tam celá rotace. A budeš hrát na draka, jako BLG máš Kalistu, máš Goldfleet, máš za chvíli Heroes Entrance. Drak by měl být relativně jednoduchý. Jun nahání Onera, to je taky Marka samozřejmě. Má Vio junglerovi, ale Jun tady má podporu celého týmu, PLG jsou hnedka ready za rohem. Začínáš to equalizerem, damage tam začíná tíkat, co ten hook, nejde Onner to dobře dodžnul a
díky tomu T1 dokázal aspoň koupit pár vteřin času oproti tomu Dajevu. BLG ale už se blíží to samý Keria. Keria za rohem, Fate Sealed. Ale ten hostile takeover by měl být ještě důležitější. Underrybařit, jak na někoho chytá, tak jsou T1 v problémech. Ale vyzounil si právě, jak to zmiňuješ. Od první věže T1 dokonce tedy portí Dabot. Budou chtít odpovídat věží pro ně, ale můžou za to ztratit i tier 2. To budou ztrácet, 5 grabů je na straně BLG. To bude věž tier 1 za tier 2 na topu? Myslíš tu hostile takeover něco pobránit, to ale něco? To je málo. To je málo a Knight ještě catchuje tu botlane vlnu. Co midlane? Midlane by měla padnout. Jo. Takže aspoň dvě běže za dvě? Dvě za jednu. Knight to zvládl ubránit. Aha, okej, takže... Ale T1 ještě do tvých drakovi. Budou tam dřív, to je jasný. Okej, začnou ho a BLG neodpoví, ale ty jo, se bral Heralda. Heralda, takže odpoví. Takže objektiv za objektiv, zase crossmap za crossmap. Ale lepší, že to lepší pro BLG. Lepší pro BLG, ti už vedou skoro o pětku. Takže ten snowball dál pokračuje. Solidní pokus o crossmap ze strany T1. BLG ale teď prostě byli lepší a byli mnohem rychlejší. Teď už je to skoro litr na každé roli. 13 potom na topu. Kindred stále na dvou stacích, ale Jun je takhle dost v klidu a v pohodě, máš těch 5 grabů. BLG dokončil pomalu druhý itemy, zatímco... 30 CS na midu, právě, taky, to je zajímavý. Taky velký problém a to se zase odráží na těch zlaťácích, kterým BLG začínají dokončovat druhý itemy, zatímco T1 teprve dodělávají první. Gumayoš ještě nemá ani Essence Reaver, to samý Zeus taky ještě není na Triforce, o Kerovi ani asi není potřeba mluvit, to je support, který je úplně bez resursu, takže opravdu. T1 začne být v obrovských problémech. Bloodsong jako volba support itemu pro Ana na blice. Ty a BLG se tady věří do extrémně agresivní hry. Tak. Tak jako, teď mi se věří. Teď už asi musíš, ale. Teď mi to tak nějak jako došlo, že kdyby začali zpomalovat, tak by to nebylo dobrý. Takže místo zpomalujeme, zapínáme pásy a zrychlujeme. Herald na botu, nárážka. Já jsem to teď neměl pásy, tak je to hrozný. A druhá tier 2 padá v 16. minutě. Tady fakt bavíme o extrémních snowballech. Na midlane, asi teď kašleš. Marka v topside už nemůže hrát. Jedna věž teda pro T1 v zápětí. A Ahn znovu hledá rocket grab. Ne, dobrý, handshake. 4-2 v součtu na věže. Marku Šuna nemá, to už ví, bude ubránit koridor své jungle. 5000 pořád. Drží se to na té hranici pětky, což... Ale ty dvojky bolí. Nemusí být tak hrozný, ty dvojky ale bolí, jak říkáš, hodně goldů padlo. Chceš otevřít ještě to midlane jako BLG a pak už se opravdu můžeš hodně vytahovat. Jo, no. Možná dvojitemový power spike ještě. Můžou být ten další ukazatel. Otázka je, no jako pro BLG ano, takhle. Ale já jsem začal přemýšlet o tom, jako, co by tady mohlo být třeba comeback pro T1, dostat se na 2-3 itemy, ale to podle mě není real, aby jsme se dostali do takhle hluboko do hry. Ještě s tím, že BLG opravdu využívají a snowball na 100%. Znovu rotace po mapě, Alex plus Anem jsou poslaný do midu na to, aby tam začali hitovat tu věž. Myslím si, že by se měl za chvilku tam připojit i Jun spolu s Binem na to, aby tady opravdu BLG byli co nejsilnější, to jenom půjde a T1. Budu ztrácet další věž. On zatím nebyl tak klíčovým faktorem, ale s tím equalizerem rozhodně být může. Ta věž je down. Věž je hotová. Ale počkej. Zmiňuješ dokonce vytažený Gumayushi, ten musí dát dostal takeover. Je tady ještě Fate Skull. Co tam věž? Tam věž stojí. Je pořád naživu, tam věž pořád stojí. Ale co ten samotný teamfight? Jeden Fake za jednoho, na jedné straně padá Knight, na druhé Owner. BLG ale ještě mají dostatek životu a mají Lamb's Respite. OK, jeden za jednoho, ale padá ta věž. Nevím, jestli byl na Knightově shutdown, ale byl myslím malej, si... malej, malej, viď? Takže to je furt lepší pro BLG. Já jsem říct, že kdyby tam byly třeba nějaký třeba 4-5 stovek. A je tam i Marka pro Šuna. To mohlo být fajn, ale takhle, no tak teď už je to opravdu 100% worth. 4! To je ten... první hraniční ukazuje, že Kindred funguje, ne? Pokud jo, myslím, že jo. Ale na druhou stranu, zrovna u Kindredy není žádná taková ta klasika, že kolik by si měl mít taků za minutu, Marek za minutu, takže to, co máš, je prostě dobrý. Kindred na to se za stolik nehraje, i přesto, že by to k tomu vybízelo. Ještě jenom ten disengage. Tohle bylo obrovský od T1, mimochodem, že vůbec dokázali koupit tolik času. Nechybělo málo a myslím si, že tenhle fight klidně i mohli brát. Jo, nepřišla tam ta Shunova ultimátka.
VLG si přišli pro věž, přišli si pro ty dvě marky, které tam Kindred získala. A pravou pozici, kde Shun bude blízko dvou itemů. Ale už na dvou je. VLG by měli sfouknout rychle draka a pak přemýšlet nad rotací k Baronovi. Už jsme skoro u 6000. Bin je na dvou, tak teď. Tývan. Hele, koukej na to, Gumek už se dostal docela dost goldů. To je větší část Infinity skoro koupená. Teoreticky by tady šance Ford pro Tývan byla, ale bavíme se o velkém snowballu, o tom, že BLG mají stejnou pozici jako Tývan minulou mapu a viděli jsme, co s tím Tývan byli schopný vytvořit. Takže říkáš, ten drák by měl být padající pro BLG a pro následovat Tývan potřebují teď něco udělat. Teď je ten moment, kdyby měli prostě nějakým způsobem zkusit flipnout nějaký catch nebo něco podobného. Já stále strašně složitě. Výjimečně hraju týmovou hru. Překvapení, League of Legends, je týmová hra, klasika, haha. A využívají toho, že mají tolik zlaťáků dobře. Pokud tam bude i Riftmaker pro Knighta, takže znovu ještě větší fighting potential pro Galia. Faker! To už asi nerozdejchá. Faker je mrtvej, no. A nestíháš žádnou rotaci. A počkej na Minion Waveu, vezme jí? Bez kanona. A i bez těch caster minionů. Možná budou rád Ivan na tý dvojku na topu, ale to by stíhat úplně neměli. Shun má svoji pátou marku. A nevím, jestli má pátou z Fakera nebo z toho blučka, který vyfouknul. Jestli pátou z Fakera, tak má ještě potom jednu hodně na enemy blue buffu, což by bylo dost dobrý pro Kindred. Mm-hmm. Tam zamíří pravděpodobně ty podrakovi. Tak takže má 6, to je už obrovský. Jo. V 20. minutě. Ještě s těma zlaťákama, který má navíc. Tohle. Jo, tohle to je odpovídající. To může být Shunova hra úplně v klidu už. Zajímalo by mě, jestli šest je fakt hodně. Jo, zajímalo by mě, mimochodem v tom výpočtu, je rovnice, která by tě dostala na 100% win probability. Jo. My jsme to už, myslím, že párkrát dostali, nebo ono takových 99,9. Já si myslím, že 100% bude nemožný. Matematicky takhle. Asi jo. To by mi mohl někdo spočítat. Ale nevím, nevím, protože mě to fakt počítat nechce. Každopádně, Baron up a BLG, koukej na ně. Já se musím vědomit toho silného engage, který má An. Teďkon flashnul? Nebo to byl ještě Hexflash? Je to asi jedno. To je silný statement, ale jo, asi máš pravdu v tomhle ohledu, nemůžu. Jsem se přiznal, že jsem koukal jinam, takže nemůžu odporovat, ne. Tohle tam, ti neodpovím. Tam jde spíš jenom o to vytvoření vize pro BLG. Jakmile budou mít vardy, se kterými můžou hrát, tak znova budou tlačit T1 do báze. Ten Baron play teďkon by měl přijít každou chvíli od BLG. Nemyslím nutně úplně zabíjení Barona. Spíš donucení T1 jít do téhle části mapy a třeba forcnutí fightu. Gume už je teda na dvou, jako jediný ze svých hráčů. Teleport na Knighta. Vychází TP od Bina, tohle ale BLG musí dát jenom ve dvou. To není úplně moc, tady mají T1 možná tu malou příležitost. Už se ale připojuje Shun. Kindred je na tom extrémně dobře. Bude mít tu Lemsdry spite na to bacha. Knight by to měl být zvládnout přežít. Bin grilluje, bere double. Tohle byl Gigabin v přímém přenosu T1. Tohle nezvládají hlavně kvůli situaci na prachy. 4 rychlí killy, Baron Nashor a BLG vedou o 9 litrů a bude to 10. V 23. minutě by tohle mělo znamenat KO pro T1. A tím pádem třetí mapa Matchpoint poputuje pro BLG. Měl by to být už tuto minutu dost silně rozhodnutý a nakloněný pro BLG, který teda přišli vrátit to. On se jde pro 8. marku, to je dobrý. A to je, i to už je prostě overkill, ani by nemusel, reálně tady stačí. Je to těžký overkill teda. Tady stačí prostě resetnout BLG, nakoupí a klidně v 5 midem, ale oni pro 4-1, teda by byli toto víc korektní. Aby byli clean. Aby byli clean, přesně tak, ale myslím si, že i ta 5 midem by byla viable. Přemýšlím, proč tady týma tak moc forceval ten fight, já chápu, že to chtěli zkusit. A koukej, jak dlouhou cestu musel brát Guma Yoshi na minimapě, tím, co tady prostě fightil 4v5, 3v5. A dlouho to trvalo, síla toho BLG draftu se štenky. Ivan nemůžou hrát úplně na range, nabíhají do Rambla. Tohle byla zajímavá mimochodem interakce. Guma Yoshi dostal knockout ve svý ultimáce. Jo. A BLG teda...
jsou velmi blízko k tomu, aby si získali match point a měli dva pokusy na titul mistra světa. A dokončí tak svůj už teď neskutečný příběh. To určitě. Ty jo, BLG aktuálně začínají podle mě získávat srdce hodně fanoušků, který teda v 91% těch případů predikovali výhru T1. Ještě nepředbíjejme, ještě nás minimálně přesně jedna, tak dvě mapy čekají. Přesně tak, ale v 91% padalo pro T1, což je obrovský, jo. Když se to tak vezme a BLG určitě teďkon získávají nové fanoušky. An, znova tam explešné? Ne, nakonec to nebudou už tak moc zkoušet BLG. Budou hrát bezpečně, to pivá je ready, push na tuto inhibitorovou věž, přijde. Neskutečně rychle, ještě přes těch 5 grabů to zničíš dost solidně a T1 do or die na třetí mapě. Jeden rocket grab může rozhodnout. První inhibitor získaný přes 12 000 goldů. V deficitu teď T1 musí bránit svoji bázi. Takže jsou docela spletnutý, dobrý knock-up a tohle je Knight. Knight nedostává damage, tohle je 12 litrů Galio. Jo. Tak tím pádem jenom disengage, než dobrý damage. Mimo pozici nemáš, dostal takeover, ztrácíš teď celou mid lane. Musíš odpušovat bot a doufáš, že BLG ještě nebudou dál pokračovat, že Jan nenajde nějaký rocket grab. Má ale polovinu HP, což je aspoň nějaká dobrá zpráva pro něj, jiný by to ale padá. Už druhej, BLG, krok od toho, abych se dostali do match pointu proti asi historicky nejlepšímu týmu v League of Legends. Určitě. Minimálně co se titulu týče, takhle bych to řekl. Organizace rozhodně, tam se nemusíme bavit. An? Teleport, to je Zeus? Poslední pokus od T1. Víme, že ale kolikrát jim ty pokusy můžou i fungovat. Shun popuje svoji ultimátku, Keria umírá. Shun je stále naživo a je to hodně spletnutý. Tady nemůže nic moc udělat. Zkusí to alespoň na Ana. Shun padá, to jsou dva killy pro T1. Knight a Elk jsou ale stále naživu. Je to třeba trojka. A padne i ten třetí inhibitor. Což je to, proto si BLG přišli. Knight se ještě stáhne. Proč hrát na draka na soul point? A jo, T1, si koupili nějaký čas. Ta hra nebude mít 27 minut. Ale pořád se o nějakém comebacku úplně bavit nemůžu. 13 000? Výhoda pro BLG? A máš triple inhib. Máš triple inhib do Barona. 12, sorry. Ale to už je jedno v takovýhle digitech. Zajímavý teleport o Zeuse. Chtěl zkusit ten flank. T1 dokázali víc z tohohle fightu v uvozovkách even. Hodně v uvozovkách, protože prostě ztratili, že všechny tři inhibitory splitnuli hodně BLG tady. Tím pádem, jak to nebyla úplně týmová práce od BLG, tak T1 dokázali víceméně vyfightit. Je to ale strašně složitý říct, že jako vyfightili BLG, když BLG vedou o 12 000 a mají všechny tři inhibitory open. Právě no, hlavně oni neresetili, že jo, šli si pro ty tři hráče, vzali si soul pointu, která tady taky může být huge. Máš ty poslední resety. 2,5 na topu, 2,5 jungly. To má Marek pro Shuna, 1-11, dobrý score. Zase teprve na dvou, pokud se nepletu, takže ten Jack docela takhle strádá. 27, to známe. V těchto minutách jsme ukončovali předchozí hry. No a BLG to budou zkoušet, je bez barva. Já se tomu nedivím, máš tři open inhibitory, velký nátlak na T1, T1 potřebujou znova najít nějaký takový fight, jako předtím splitnout to, ale to bude složitý. To zůstává damage, on neskáče dobře, ale nemůže tady nic najít, ten rocket grab ho ukojistí, on jde minus, ale T1 se pokouší ještě fightit. No je tady ale velký equalizer, co ten taunt, trefí ho Knight nebo ne, 27. minuta, po třetí v řadě, ve finále světového šampionátu padá Nexus a BLG jsou jednu hru od titulu zpátky do LPL. 27. znovu Hany. Já nevím, co ti na to mám říct, 27 je nějaký prokletý číslo tohoto finále, já nevím proč, jakože... A nebo magický číslo tohoto finále. Nebo magický, to je, to záleží zase na pohledu. Sedmička by měla být magický číslo, ne? Tak když se odmyslím těch 20, tak proč by ne? Opravdu nevím, Honzo, ale jedno je jasný. Bin z BLG je jeden krok od toho mít titul ve svých rukou. My jsme se tady před hrou bavili, já už se celou sérií. Kdo by byl takový asi hráč, který by se to možná ze všech těch hráčů na světovém šampionátu zasloužil nejvíc? A ty jsi říkal Bina s Knightem.
Asi Bane určitě, který už od vlastně do Sunningu předvádí fantastický výkony, kdy došel se svým underdog týmem až do finále. Dal se tam Pentu s Fiorou, potom vyhrál titul v RNG na MSI, minulý rok extrémně konzistentní v rámci Bilibili a Knight, tam se asi nemusíme bavit. By far nejlepší čínský midlaner na 70% win rate v rámci jeho kariéry, nebo něco k těm 70. Jo. Šílený takhle čísla, že jo, hráč, který byl blízko ke Golden Road. Myslím, že tam ty zásluhy rozhodně by mohly přijít. A pokud by to přišlo, tak by se vypovědělo to, co Knight řekl, že si přeje ze všeho nejvíc. Aby si svět pamatoval jméno čínského midlanera, který vyhrál Worlds. Je od toho jeden krok, stejně jako zbytek BLG. Honzo, dokážou vlastně to dotáhnout? Žádný Číňan na medu nevyhrál Worlds. Ne, ještě ne. Byl tam scout do NB, což jsou Korejci a... Já myslím, že ještě to nepřišlo, že ještě žádný... To ten poslední tým. A ruky. Jo. Žádný, takže by byl opravdu i první. A ještě k tomu do týmu, jako je T1, já jsem all for it. Příběh se nám tady píše, příběh pokračuje. A Honzo, já myslím, že my si dáme kratičkou pauzu a potom skočíme rovnou do čtvrtý mapy, kde teda BLG se pokusí dotáhnout sérii na 4-1. O 3-1.